Ahoj farmáři, vítejte u dalšího videjka z mapy Lost Hill Country na Farming Simulatoru 22. Kdo koukal na poslední stream, tak tam jsme zahájili kosení tyhle slunečnice na tom poli číslo 37. Včera kluci večer ještě taky něco sekali a dneska se to teda asi dosekne, to vypadá. Kombajny jsou teda plně obsazený, takže zase na mě nezbyl, bohužel. Ale dostal jsem povolení, že můžu tady dělat druhý náhradní odvoz s Vojtou, kde Vojta jezdí teda na IFE a já si mu tam když tak Matesa v náhradním odvozce, takže si užijte videjko a přijmu labou. Ale Matesa si ho nevezmeš. Jak to? Přítek jezdí. Nekeci, mne tady Přítek, nazdar no, Jiřínko. Jo, to říkáš. No tak dobrý. No čau. Tak dobrý, tak to jsem rád, takže já lítám. A už jezdí do sily. Ne, vidíš. Už zas mu to vyšlo, víš, zas mu to vyšlo. 44 hotová. Že nemusím dělat. Bude to prodávat, nebo jezdit do sila? Má 98. Já jsem full. Jiřinka. Jo a Hříbeček. No vy jste koukám rozdělený, no, ale musíš na druhou část, Jiřinko. Já tam za něm dojedu, protože tady už to kluci dojedou. Tady máme kousek a pak se počkej, za kluci dojedou, vypraví. Opět je taky plnej. Ne, ale ne. Já ne. A Vojta se ptá, jestli do sila už ne. Ale a možná, že jo, teď je dobrá cena, ale lepší už nebude. Takže prodávat. No, tam co vozíte za 1560. To je Kremlivá výkup obilně, tak tam já jsem koukal teď na vývoj cen a nepůjdou přes 1555, teď je 1560, takže... Takže to tam vozte dál a prodejte, to bude, no. No to bude platit, že jo. To bude sráčka, už to vidím. Dobrý. Já myslel srážka ze mzdy. Já taky, to jsem nevěděl za co. No. Pro Jiřínka, já to je tak rozjetá proti tomu kombajnu. Já kvůli tomu i zastavil. Vojta se lék. Tak valím 75, tak. Ale k se posilně, či ne. Jo. No, musím teda říct, že kdo neviděl ty děti ráje, já jsem to v pátek o tom mluvil na streamu, že v neděli půjdu, takže přijdu později, kdo to neviděl, doporučuju. Trvá to teda 4 hodiny, tady údajně nejde na internetu nikde dohledat. Takže já jsem si trošku nejemně myslel, že po 2,5 hodinách bude konec. Překvapení přišlo, byly to 4 hodiny a přestávka k tomu, takže 4,5 hodiny dohromady. A musím říct, že teda moc pěkný a na konci teda Sagwan trošku dojatej, teda byť teda už z tvý fotky paťáčku jsem zjistil, že všichni vstávají na tu poslední fázi. Ano. To je jako normální. Tak jsem si pak z toho dělal srandu, říkám, myslím, že si říkali třeba ty účastníci, hele, tyhle ty vstali o 2 minuty později, nebo něco takového. Tak to bylo moc pěkný, že to bylo, jak se tomu říká, standing ovation. Posledních celých 5 minut třeba všichni stáli a tleskali. Ale on pak vlastně na konci zve ty malý děti. Že to jo, je jako děti ráje, on vždycky řekne, ať všichni z publika děti. A tentokrát jich tam sešlo takový kvantum, že on úplně stál překvapený, mimochodem jedna z těch fotek, nevím jestli na Messengeru nebo Discordu, je to, jak on překvapený se rozhlíží, že furt chodili další a další a bylo plný pódium, jo. Tak právě říkal, že je super, tohle to měla být poslední rozlučková sezóna, že jako končej, a on teda tam říkal, že když to vidí, jako byl zase opět plný sál vyprodaný, že jo, že když to vidí, jak prostě ty lidi zpívají všichni a tohleto a jsou nadšený, že fakt leskali, jak štílený. Takže možná se poraděj a že by možná udělali příští rok ještě jednu sezónu. To už říkala si. Logicky tak. Si spočítal, že jo, že ještě furt mu to vyráší, že jo. Ještě to furt vynáší. A víš, jak to funguje, takže... vždycky, když si řekne, že to je něco poslední, tak si řekne, tvé, ale je to naposled, tak fakt jdem. No takže přišli lidi a přišlo jich tolik, že říkali, že možná ještě bude, no, jeden díl. Ale je to moc hezký, no, teda. Já teda nejsem úplně příznivce Michala Davida, ale jako ty písničky jsou tak známý za ty roky, že jo, že si to prostě to ti vůbec ti nepřijde si nebroukat, protože to vlastně slyšíš x let v rádiu, že jo? A pak když to tam vidíš naživě, jak to tam zpívají, tak super. My navíc teda jsme byli ve druhé řadě, takže jsi to měl úplně jsi to měl jako z první ruky. Na tom byl brácha právě předtím s manželkou a teď vlastně na tom byli po druhý, vzali i děti, že jo?
jsem to jako líbil. Některý ty fóry a tohle tam nejsou úplně pro děti, teda bych chtěl říct. Mm. Ale jmenuje se to Děti Ryanu. Větší. No, dobrý. Ale třeba Braňo Polák, že jo, co tam má tu roli vlastně s tím Sagwanem, tak to bylo vtipný, že v jednu chvíli, když tam hrajou pak po 20 letech, ty ožrali v té hospodě, tak Braňo se nějak jako blbě zakuckal a jako plivnul, že mu prostě z něj vyletěly sliny, ne? A on normálně chvíli zůstali stát, začali se tomu hrozně tlevit, ale pak normálně bych si viděl, že nastoupila improvizace, začali toho dělat prdel. Ale to oni to pak prostoupili až do toho, do té další hry, jo, protože on pak říká, jasně, třeba mě tady osprchují, že jo. A pak si slyšel, že třeba o 20 minut později, tam byl nějaký dialog, on odchází za tou svojí manželkou a on říká, jasně, běž jí osprchovat taky. Ale pak jsme se nachlámali, jako já jsem pak byl metový smíchy, dobrý to bylo. Takže kdo neviděl, doporučuji. Určitě. Čau, Vojto. Zase mu trvá myš. Ty jsi jak ta vrána, co tady lítá. A ne, nemyslím sebe. Takže já se omlouvám teda, ale jsem toho plnej, samozřejmě, protože jsem před chvíli přijel. Když máte vždycky nějaký hokejový zápas, tak o tom taky krafete, protože jste toho plný. Rozhodně ne, to. Asi bych tam nevydržel sedět jako na normální jako divadelní představení, to mě asi nebavilo. Ale zjistil jsem, že jako muzikál mě jako neurazí, že to jako... To jako mě docela líbí. Jo, to jako, taky jsem jich pár viděl, ale docela dobrý. Tak Drákula, tak jsem viděl nějakýho toho. Monte Cristo jsem viděl. My jsme ještě byli na Kleopatře. Jo, to jsem neviděl. Ale byl jsem v Národním, byla nějaká, tyva, tam byl ten, jak on se jmenuje? Rusalka. Ne, to právě byla nějak jsem takový, protože to bylo spíš komedie taková. Sluha dvou pánů? Sluha dvou pánů, na to bych šel. Ondra. Ondra zase někde, jo, Kýrovec, už to vidím, Ondra zase někde oře, já si říkám, že Ondra jede jedinej 10. No jo. Ale jede úplně nějak divně. Ty jedeš divně, ty Uzo. On dělá furt 35. Tak jako v nějak jedeš. Já nevím, já mám ještě furt Minecraft. Dobře, ty Uzo, si to rovnám akorát. Za chvilku přijdu. Ano. Jasně. Tak já běžím do vozu. Jdeš kakat? Ty vole, to zase jsi mi nahral. Už jsem si vzpomněl, ale to je staré. Ježišmarja. A ty jsi si vzpomněl, nic neříkáš. Ale to znáte všichni. Tak to už musíš... Synek zamilo, a to znáte, jak synek úplně se mu líbí jedna baba a teď vidí, jak jde na záchod, teď tam stojí před těma dveřma a teď tak, jak se jí zeptám, a tak jak se máš, a ne, to je blbé, to je furt, ježiš, ty jsi krást, a ne, to zas taky, to je takové blbé, ty baba vyleze, on se tak na ní podívá, sralas? Ježiš, to je vůl. Ale to nevím, jak moc to je starý teda, ale my to používáme taky. Vždycky, když se známe někam nebo něco, většinou, když se vrací právě holka za jízlu, tak právě sralas. Jo. Líbeček, 74. Petr Mojta, letec. Máme už frčí. A jde dokonce i poctivě 20, dobře on. Já to dodržu. To je dobře, slušnej kluk. Jasně. Čau, opiku. Jak dopadla renovace? Máte hotovo nebo ještě po víkendu?
Hořelo to hezky. Už to fakt jako nechci jedit, to budou dva aspoň tak měsíc. Ne, že by jako by to, ale... Ale já jsem vás docela obdivoval, když jsem viděl ty fotky teda. Vy to máte jako nějakýho, někoho, kdo se tím zabývá jako vyloženě, nebo jako fakt všichni jste samodoma, jenom jakože... Jste se rozhodli, to jste museli být elektrocentrálu, předpokládám, že tam asi není elektrika. Taky no, jsme měli. A že jste měli i tu, jak se to jmenuje, takovou tu pilku, jak jste s ním byli po celé venku tu? No tu okružní nebo... No, já si to jak říká, no. Pokosovou. Pokosovou. Kasová pila. No, to není úplně jako základní vybavení standardní. No není, no, jako museli jsme, že jo, úhly trošku a ty závětry a tak. No, jako já jsem tomu fandil, říkám, to je dobrý, dobrá práce teda, jo. Ale to nechci no, to, jako to se mi taky líbila teda ta stavebnice od toho tvýho bráky, nebo co to bylo, Paťáčku? No to je naše, no. Že to takhle jako sestavený za víkend, jako. No, to dělají, to je od Říčan firma. To byly teda přijela ta firma a postavila to, nebo jo, prostě jo, přivezli jo, a jo, ano. Aha, tak já myslím, že to byl brácha s kámošema třeba. Ne, ty tam stály jenom pak, že jsme se na to byli koukat. Ty už tam nebyli, mají to dělají Ukrajinci. Co stojí taková lecha, jestli se můžu zeptat. Jo, můžeš, to normálně najdeš na tom, 250 stojí 250. Ta a za práci chtějí skoro kilo, no. Ty brďo, ale, a to ti udělali jako fakt s asfaltovou střechou nebo šindel nebo něco? Tohle ta cena je i ze tou střešní krytinou. Máme fínský tu... šindel, ne? No to je ta asfaltová, že jo, normálně. Brdský šindel. A máme jako bobrovky, no, hnědý, tmavý. Jo, takže a pak si to musíte už tam jenom natřít, teda. Tak. Oni ti to taky natřou, ale to už jsme říkali, tak to už si fakt uděláme, protože to už... To je další 20. No, ale to jsou, teď stavby, máš to vlastně jakoby panelový, nebo z panelů, ale dřevěnej. A taky jenom si necháš udělat základ, přijede jeřáb, přijedou dvě auta, za dva dny máš postavený baráky se střechou, jenom to vybavíš a máš, můžeš bydlet. A stojí to kolik, 3,25 milionu, myslím, že stojí no, ten barák celý. Bez základu teda. No my jsme tu starou chatu zbourali, ten základ jsme jako poopravili a dělali jsme tam hydroizolaci, dělali jsme tam pak na to lepenku. Kde je ten kolchozník, Peťa? Co pak? Brzo. Ty stojíš, tělen, čekáme na tebe, vole. Aha. Ty jsi na lejt, veď, Peťo. Hej. Já jsi zase největrníky. Co, bez tak našeho hříbeček. Tak ulej, já minu na večer, Peťo, jo. Jsi našel hříbečka, chce si dát smaženici. No akorát to ještě musíme oplechovat, že jo, okapy a já teda zítra tam jdu udělat tu vodu s tím odpadem a pak ještě elektrikáře, no. My jsme to měli, že jo, oplechování taky. Komplet a... To jste hodili normálně tam na kraj, ne? Jste hodili jenom prostě plechy zahnutý a přesto jste hodili ten asfalt. No. Byly ty... Je fakt, že v tom lese je to takový, jako, že to nemusí být úplně jako parádní, ale zase to na druhou stranu musí to něco vydržet, jo? Člověk, my jsme to právě... Hlavně to musí být funkční. My jsme to právě museli udělat takovou... Aby jsme za půl roku nebo za dva roky, nám tady chtěje voda. No, jasně, no. Ale chápu to dobře teda, že vy stejně spíte venku a tohle je prostě takový kumbál, jako kam si dáš, že do toho vybaveníš tam moc, ať odjedeš. No. Ne, to je na zimu, tak jako my se scházíme i přes zimu, že tak tam sedíme, topíme si tam a... Protože to není nějaký otevřený oheň. Jak ty hasiči, jak dali... No, jedině. To byla skvělá ta fotka, jak to hrála na Twitteru a koukal, jak to hoří. Jo, to byla výborná. Říkale chajda. A to bylo stejně na nějakém vysokém centru. Ocený. Já bych řekl, že to byla fotomontáž. Fotomontáž asi spíš, no. Tam si jel ty euro, troubíš, ale zapomínáš brzdit, tyhle. Dobrý. A já se vrátím, že to toho. Tak ty zase po dalších, já nevím, 20 let
jsme zvýšili funkčnost a by ta stála přes 50 let. No. Tak já myslel, že jste to zbourali a postavili úplně nový. Ne, jeden čas. No tak vypadalo. Že přijde mi to, nebo už jsme hotoví? Zdařila rekonstrukce jenom. Ne, ještě no, tam vepředu máme. Tam vepředu něco. Tady, už, tady už ten konec, to jste teda teďko dojeli, jo? Zadek hotov, no. A teď tady vepředu nám zbyla ještě taková prozba. My milionáři nejsme. A teď jsme do toho vrazili. Kolik? 35, skoro 40 tisíc. Hmm. Jsi měli zažádat o dotace? Jo. Jako na tramping, jo. Hezky, no tak ještě jsou dotace na všechno. Kulturní ty, ne, jakože. Nebo provádeš, že jo, kromě rozkladí. To je. No, jako dotace. Dotace z Evropské unie jsou dost omezený teďko. Musíš vyložit, že se trefí do nějakého programu, na který to dostaneš. Já myslím, že dotace na uhlí, že to říkal. Jo, tyhle. Ne. Já teď potřebuji vymyslet, dotace pro babičku a pro dědu. Na nějaký to úsporný topení. Ideálně bych tam chtěl nějaký teplný čerpadlo nebo něco, ale je to tady barák a není zateplený, tak nevím, jestli mi to projde. Projde se. No, existuje na důchodce nějaká taková special dotace. Projde to, Segra má v Jablonci na dědině taky a nemá ho zateplený a dělala to normálně ten elektrokotel a to všechno a normálně na to dostala dotace, zelená úspora. Budeš muset vyměnit minimálně okna. Nemusíš, záleží, co je to za barák, jak ho zaměří, jak máš silný zdi, jak je to udělaný, vůbec jako tam to zateplení oken není směrodatný. Dobře, to znamená, že v podstatě musím jenom někde zjistit všechno o tom baráku a dojít na nějaký úřad a tam prostě vyplnit formulář a uvidíme, jestli mi to nejde. Potřebuješ mít minimálně Dčko, ten barák. A pak se poslouchal jsi mě, to je starý kamenný barák. Já mám taky starý kamenný barák. A a jak mám zjistit, jaká to je skupina? No to si musíš nechat... No to dělaj. Hodnotit. A bez toho ale nedostaneš žádnou dotaci. Jo, takže tam musí přijít nějaký týpek a zjistit, že to je rozkupeno. Zaplatíš 20, on ti řekne, je to Cčko. Můžete vás žádat. Jo. Zaplatíš 20. Tak jenom ti není, hele. Ne, ale Segra neměla, nemá ani vyměněné okna nic a normálně to dostala. Takže není těhotná. Já tam mám jeden Jiřínko, trénu. Já to neumím. To je dobře. Je to tam nastavení někde? Na tempomatu, na jedničce nebo na něčem bude 5 km hodině? Na dvojtovo. Ne, na jedničce, pardon, ano, na jedničce. Ten vysypám. Vidíš, jaký to hezky jde. Ale nejde tempomatem. Jako, promiň, ale třeba metr výzdi. Zateplovat je ptákovina. To prostě nejde. Ale tam je hrozně problém na tom baráku, že oni jim to kdysi nějaký místní showmeni jim to jakože podřízli, vykopali díru kolem celého baráku, zasypali to štěrkem a udělali tam takový ty vývody, ty husí krky do těch mřížek, ale ten barák je totálně mokrej a jakmile tam furt nevětráš a ještě netopíš, tak jsou mokrý zdi, normálně uvidíš, plísej na zdík se dělá všechno, takže to podle mě skurvili, to nepodřízli správně. Oni tam nedali i tu boční tu bublinku, ne, jak se to tam dává na to. To tam je, ta černá folie, to tam je vidět. To tam je knopovka. Knopovka, no, co si nemohu vzpomenout. Ale je to divný, že ten barák je totálně věř velký, všude v každé místnosti má děda. A takový má ty pytlíky s těma granulema, co se ti to sráží v tu vodu, že jo? Má to podskopení, nemá, že jo? Ne, nemá. No tak jako to tě je podříznutí k ničemu. No, máš pravdu, že většinou trpí hlavně ty vnitřní zdi, no. No právě, protože ty nemáš odizolovaný ty vnitřní zdi, máš odizolovaný jenom vnější a nemáš odizolovaný ani podlahy, jo, takže to je... Takže vyhodili tenkrát prachy za to, já jsem si to myslel, no, když jsem to viděl, že to je odfláknutý. Ale potřebuji to prostě nějak vyřešit, no, protože oni fakt chodí, skoro nechodí ani jeden a běhají s kyblíkama prostě do dřevníku pro dřevo. Mě teda baví řezat to dříví, když tam přijedu, že abych jim nadělal další dříví. Ale oni prostě denně spáli třeba 30 kyblíků za dřevem, že jo? Že tam topí ve starých těch, ve starý peci tam je. Tam je jenom jediná pec prostě v kuchyni. Ani nikde žádný topení nic, že jo? Žádný kotel nic, prostě jenom pec. No to spíš nějaký čerpadlo nebo něco takovýho, ty... Ten elektrokotel na to tam ti to... Ale elektrokotel to by si žilo. Ne, spíš tepelko. Ne, elektro, to ne, to je drahý, ale.
A nebo na peletky. Ale to ti nepomůže, protože by zase museli nosit. Se zásobníkem maximálně. Jenom, no, se zásobníkem. Zase. Jenomže to je řešení na pár let, protože oni tohle chtějí všechno zrušit do 5 let. No, a víc je to drahý už, taky už se to nevyplatí ty peletky. Jeno. Já jsem zvědavý, no, moje mamina má vlastně teďko před sezónou, jí dodělali to tepelko, takže první sezónu to byla s tím tepelkem, říkala, že si nemůže stěžovat, že by to nefungovalo, nebo nebyla zima, ale čeká na to vyúčtování, jestli tam bude fakt vidět. Elektřinu, že? No. Segra to má, ale má nastavené nějaké ty, že to tež jede pomalu, teďka jede druhou sezonu, že tu první jako neměla pořádně zúčtovanou. Ale nakonec jí něco, i jako, že jí to vyšlo s těma zálohama, co si nastavili, tak jako, že jo, že i ušetří. Já ale musíš si to spočítat a nastavit, že samozřejmě. Já jsem to ušetřil tak, že jsem doplácel skoro 50 litrů. Jasně, no. A ze 6 tisíc, nebo kolik jsem to platil teď, platím 12,5. A když Fiala říkal, že je to levný. No to ano. Na mě stojí teplní čerpadlo ročně 30 tisíc a kumprdum. Se vším všude elektřina komplet celý barák. Ty to máš ale úplně kompletně za oteplený, jo? Jo, to má mama taky. Novostavbu, jo? Malý místnosti to... A máš podlahovku, bro? No všude, no. No, to já ne, no. Ta podlahovka je znát, že? Od země. Nejlepší topení. Ale zase ne vždycky, nebo takhle se říká, jako, že je dobré, ale ne... Musí to být dobře udělaný, správně no. Udělaný, musí to mít správný povrch, jináč. Nejlepší, no, když si nechají lidi udělat podlahovku, a pak na podlahu jde i koberce, to je úplně ideální. No tak to je to. A to nemůže, já mám vinyl všude, nebo dlažbu, že? Dlažbu, no. Jako a ještě aj doporučovali se tam někde jako radiátor, ještě jako na zavěšení, kdyby to, že to není špatné, ale... Ten mám v garáži, mám takový velký radiátor, to je jediný místo, kde mám. No, tak ale... jako by, že ta podlahovka hovno topí, takže ten radiátor, to je takový jako... Tak ať to má... Ten tak zavlažuje, no. Tak ať to má co tahat ten kotel, že? A to mám hlavně, že mám tam, nad tím mám dlouhý, v garáži mám dlouhý, vlastně dá se říct přesou šířku, v garáži mám radiátor jeden a nad tím mám věšák, že jo, tam hadry vždycky, přijdeš zvenku nebo tohle, tam pověsíš. Do té podlahovky nemůžeš pustit víc jak 60 stupňů. To ne, no. Takže podlahovka je právě vhodná pro tepelný čerpadlo, protože... Jero. Tam nepotřebuješ tak teplou vodu, že jo, vysokou teplotu tej topnej vody a... Tam ti to navíc jenom cirkuluje, že? A čím nižší ta teplota, tak čerpadlo vlastně... Nejede tak rychle. Teplný čerpadlo šetří, no. No, ono ti, teplný čerpadlo ti, mám za to více jak 60 stupňů vodu, nebo kde? A do podlahy můžeš pustit maximálně, já myslím, tak 40. No, tam pouštěj. Někde mezi 30 a 40 záleží. A to úplně je pohoda, když pouštět víc, vole, tak prostě to čerpadlo to zvládne tepelný, ale už ta spotřeba, ta účinnost je někde jinde. No. Ale dostali se ta Jiřinka vůbec k tomu slovu? Já ti zastavím teda, jo, Jiřo? Jo, sype Jiřinka, jo? Sype. A kde je ten Vojta rytma? Jo, už si Vojta sypal, proto já jsem viděl u Vojty právě 78%, říkám, tak Vojta ještě není plnej. A on byl zrovna byl výkupový Kládo. Včera jsem půjdel medovinu za 150 tisíc. Já jsem si toho všiml, jak jsem přišel, já jsem říkal hned, co se prodalo. Ale tak, a my teda nepotřebujeme už nikam, jo, slunečnici. Tam mám. Dobrý. Opět ty, teď ti to zrovna objeli, Řinko.
To je lump. Za... Jiřínko, tě tady honím, kde máš nejvíc. Loupnuté, jo. Ale odjela zrovna tady z toho cípu a ty jsi tam zrovna přijel. Krásný, to bude dneska dodělaný. No jo. Dodělám, jdu spát, já jsem pět na kaši. Třikrát to zmoklo zatím mezi tím, ale... Dvakrát to zmoklo a tři dny to dělám. Já pojď, že... On to nepráší. Takže pojedeme zaparkovat John Bainy a budeme dělat slamu. Jakou? Jakou? Já nevím. Jakou slamu chci dělat? Píš na zadní. Si budete dělat řepu, já si budu dělat cero. Pojď, pojď. Řepa, jo? Ty krás. Naše? Řepa? Pojď. Naše? Jo. Předek máš plný. To je rádový klid? Jo. No jinak ještě vsuvka, Ondro, Sparta vyhrála s Víně. No ale ty vole, měla Olomouc měla kopat penaltu jasnou, ty. To jo, přesně tak. To je proti Plzni takovouhle... Pískli. Ta tabla byla jasnější než s tou Plzní, ty vole, on to nefoukne, jo. Proti Slavii taky... Se jdou vyspat, to je. Já bych tady normálně ten Sport zakázal stejně jako politiku. Proti Slavii taky... Asi jo. Pískli na derby. Jenom žrádlo a sex, nic jiného. Jo, jídla, sex a ženský, veď. Jo, to je dobrá kombinace. Auta ještě. To. Auta. Je auta, no. Motorky. No. Ještě chlast, říkal někdo? Mhm, říkal, ale... Já jsem Radgasta. Já jsem rozhodně proti. Tak degustace mám být měla, ne? Já jsem na suchu. Dobrý, já sním se teď. Já jsem na vodě. Já mám ještě ve 12 hodin výjezd dneska. Děláš nočního zámečníka? Ne, ne, jedu pro dceru na Majales do Ostravy. Budu hodný taťka. Dobře děláš. Já musím být vždycky hodný brácha, musel se vždycky prosek dodat. Tak. Tohle jsi měl lordíku k večeři, jo? Jo, jo. Dobrá večeře, jo. Předkrm byl ten, bylo karpáčo z ovězího. Ještě předkrm, jo, ty vole. Pak byla kachínka a pak byl ten chasecaky. Ty vole. Takový obědový menu na večer. Jste na něm, že pospíchal domů, že jste šel vytratit. Ale nebylo toho moc, to bylo fakt malý. To bylo malý stejínko a dva ty karlovarský jenom. Ale na obrázku, ty jo, nevypadá jako malé. No, bylo malý. Kalvarský vařený v půl litru. Ale Peťa nám odjel, ten asi zaspal. Nejde furt dál. Kam to zase jede? Ten, proč to nezastaví? Tam to bylo dobrý. Já koukám, že jsi ještě furt dopředu. To. Říkám, kam jdeš. Ale dobrý je, že tady je furt, takže nebudeš šel na záchod třeba. Hotové posečené. Je tam, jo, ta 44 taky není přijatá, co to je, pak je tady samý balíkování, koukám, Orba, Ondra, tady má výzvu. Uj, Jíra, stůj. A sklizeň, cukrová řepa, to nemáme, a to taky cukrová řepa. Jo, kam jedeš zase? No já tady mám Orby na našich polích dost. No to je tak pozlobit žaludek, akorát ta porcička. Bylo to
paní taky na mě kouká a říká, jsi měl málo, veď? Říkám, ne, dobrý, akorát. Tohle málo, jo, ty už já nevím. Takže co, kombajny parkujem v tom, u nás? No ta proce je tak podráží žaludek, to není ten, na středisko, no. Ok, na středisko. Protože tady už nic jiného nebude ke sklizni. Říjen, už bude jenom ta řepa a brambory, či? Nebo to už byly? Brambory byly, už jsou dávno mrtví. A ta 512 má asi nepůjde. No ne, ale tak my jsme vlastně brambory dělali, když jsem tak jezdil. A Rdíku může vidět ten traktor odvíst, tou cisternou. Jo. Kde je výjezd? Pastraka. Tady někde byl? Rovně. Já už ho vidím. A teď do Reva. Ano. A to... Ty pane... Ty kráso, to je slušná dálka odsaď. Domů. No. Je, no. Přímo do louže. Už bylo ložinky. Konečně. Jo, aha. Jo, no. Naškrobit halenky, sukně. Je ti, Řínko. Čekáme na lajnu a jdem všichni za sebou. Jeď, prosím tě, ty. Vyšetřil jsem na dožínky 300 litrů vína a 150 litrů medoviny. Tak to je hezký, jo. Dáme do nosánku. Zrovna jsem na to myslel, že si všechno prodal a že tam mám sušit hubu. Ne. Ondra ne, ten ví. To je krása teda. To je správný kolchozník, tento drží tak, jak je třeba. Pardon. To bude krásný červený nos. Jsi spálil na poli? Ne, z toho, co pak na, tam čeká medovina a víno. Ty to budeš pít nosem? Ne, to ti pak zčervená. Jdeme tak takhle na tom ještě nejsem, aby byl červená pochlastnost. Kjo. Zase zdívá. Kdo to byl? Že se ptám. Jo. To je trlik. Kdo to udělal? Kdo to řekl? Tyvo, co to teď bylo? Pojedeme přes radar, tak pozor. No, z těch 20 mi chytne. Je dobrý, my můžeme jít naplno. Radar, radarovič. Ježišmarja. Nemá mě vidí, vytlačil ne? Ze silnice. Jaj, kachna, ovoc, krby, ty vole, co to vůbec nezatáčí? Co to bylo? Kachna se neptá, promiň, krby. No valí tady jak dobytek a vzal kombajn. Jel přes to. Přeskočil by kombajn. Říkal jsem jo, si, já jsem to viděl, já jdu za tebou, neboj. Říkal jsem si, že jakmile minu Kirbyho, tak tam dám ostrý pravej. Dal jsem ostrý pravej a fast track nic, jel furt rovně. To vypadá na správní řízení tohle. Kdyby jel slušně za náma. Ne, on musel letět, tak. No, typický Pražák. Kde? Tak.
Já jsem vás chtěl jít pomalé dopředu, abyste to neplatili pokutu na tom radaru. My? A jo. Ale my nedostaneme ani limitu, máme tak poloviční rychlost. Ještě spíš nám dají pokutu, že jedem pomalu, ale... To se divím, Vojto, teda, že ty si nezapadneš. Vojto, jdeš se mnou vorat, jo, tak pojď. Ale běde, jak to běž mi křivý, jo, jak tě nám přes ty pazoury. Tě zlámu. Neboj. Oni jsou tu loužají v lese, ty to je pěkný. Paši, teď se učesat a usmívat, už nás fotí. Jo. To já si dotáhnu kravatu. Že pojedeme na hřípku. Tak ani to nechtěl udělat. Mě nechce fotit, i když jdu s traktem naplno. A ten můj taky ne, na těch retřice. Musíš jít z protisměru, pak to neblikne. Vzpomeň si jít protisměru. No, může jsi naplno, může jsi po směru a stejně to nebliká. Je taky ne. No, ale s tou info by bliklo, kdyby si chtěl. Jako bliklo to, ale nikdy to peníze nechtělo. Ono je to nepíče, ono je to rovnou trhává. Nestrhlo to vůbec nic nikdy. Ale Peťa jede, obyt je rovnou do škarpy. Můžu to normálně brečíte, ale tady nevím, tady to je nějaký pochrouvaný. No určitě, Erik, mělo taky ze začátku to dvakrát nebo třikrát mi to odečetlo, než řekli, ty to nemůžeš tam jedat, bacha. Já jsem ze začátku o něm nevěděl, že jo, ale taky to strhlo prachy. Jo. No, ani, to... ani jednu. Já ani, nevím, jestli mě to stáhlo, ale jaký jsem tam určitě párkrát na jeho 30. Jo, mě to taky sebralo. Tak jsem asi nějaký rozbitej stůj. Možná proletí tak rychle, že jí to nestihne sejmout. No asi jo. Spíš tam seděl ožralý policajt. Jo. Čem, v té budce? No, nestihlo to cvaknout, ne? Jsi měl zakrytou SPZ-ku bez tak kalhotka, madám. Jo, včera jsem ještě splatil půjčku, jo, 50 let, tam jsme měli, jak jsem to splatil. Jsme teď odlužený. Dobre, to se něco prodává, pěkně. To je ta slunečnice, no jo. No. Jak to tam pere, ty jo. Ty vole, tu 50 a ten jede. Pěkný, pěkný. Dobrý, Jiřinka. Pěkný nálož, pěkná nálož. Stav si pak v kanclu u mě, jo, běr na kabelku. Aby bylo taky na slušného kombajnéra. To myslíš tu výžírku z toho kravína? Já on za to nemůže. Ten drž grešle. No, se to furt vozí nějaký písek. Krkovička, sedlák a kupec v jedné osobě. Už staví další štolka. A si to konupte sami. No to nejde o krmení. Zvědavý byl, v který vesnici se ukáže ta vila třípatrová. Jo. Bude resort, hele, a lázně tam bude mít a... Jo, tak on to dělá na pláži tady, jo. Ne, dotankuju, ne? No, to je to 169,5. Tak jako umejt, opravit, dotankovat a pak uklidit, ne? A to jsem si měl vybrat teda jinou chvíli na tankování, na parkování cisterny.
To je to, ono jede. No protože tam teď nebudu couvat, abych to zaparkoval, když tam jdete tankovat všichni. Ale my jsme se chtěli natankovat o tebe, ty. Ale pomoho mě tam máš to, ne? Teď si klidně natankuj, ale máš tam stojan. No tak nějak to je, Vojto, no. No, to, ale to bych se musel trefit. Můžeš tady někde nechat tu cisternu u kraje? No nech, já tam nebudu zajíždět, mi tu nejde tankovat s tím. Musíš uvěřit ty gryty. Musíš si tam couvnout. S tím kombajnem. A přes enko se otevřít kryt. Tam, když jsem stál u toho, tak to šlo hned. U čeho? No u Lorda. No protože si tě automaticky otevře. No však právě. Ale tady musíš otevřít sám kryt. Takže se mi nechci. No jo, no. No tak jo přátelé, 37 dosekla. To už můžu pak někdo asi i pozbírat. Děkujeme za shlídnutí, mějte se báječně. A u dalšího videjka, nebo příště s náma na streamu, se budeme těšit zase na viděnou. Ahoj. Čau ten.